Black latte představuje revoluční přístup k hubnutí, díky své inovativní formulaci, která překračuje hranice běžných doplňků. Tento prášek se snadno smíchá s vodou nebo mlékem, vytvářejíc tak lahodný nápoj, podobný klasickému latte, avšak s přidanými aktivními složkami, jež podporují metabolismu spalování tuku. Black latte není pouze prostředkem k zdravotní, je to i způsob, jak si každý den dopřát malý luxus spojený s pečí o tělo. Tento způsobem musí nijin dosáhnout svých hubnutích cílů, ale také si vytvořit zdravější a harmonický životní styl.